Mám tady další zajímavost ze Švýcarska. Je to tohleto pitíčko. Měla by to být matcha soda, což jsem v životě nikdy neměla. A dokonce je tam ještě citronová šťáva, což je hodně zvláštní kombinace. Osvěžující perlivý nápoj s kofeinem a s kurkumou a spirulínou. Takže to budeme otestovat. Já se musím přiznat, že nejsem úplně zase takový milovník matchy. Jakmile to začíná být takový trávový, bahínkový, tak takový lehce brčálník. Oni to jako taková ta hodně silná matcha. Musím říct, že mi to chutná. Sice to voní hodně matchově, ale ta chuť je taková jemná. Možná to hodně přebíjí ty bublinky, které se hned jako nahrnou do pusy. Je to takový sladký, ale ne přeslazený. Je to hezky vybalancovaný s tou citronovou chutí, takže takový fakt jako jemný, osvěžující a jo, fakt mi to chutná. Takže kdo budete ve Švýcarsku, doporučuji vyzkoušet. Třeba vzít si to na procházku k jezeru, idylka.